Ahoj, vítáme vás v roce 2020 u nového vysílání, u nového a renovovaného vysílání. Sedíte tady se mnou Tadáš, čau Tadáši. Čau Davide, čau všichni u vašich obrazovek. Tuhletu změnu si projdeme my dva společně, protože bychom tady klasicky seděli hodinu, ale to byly staré pořádky. Ty nové pořádky budou takové, že naše vysílání zintenzivníme. Jak vidíte, jsme ze záznamu, takže i to je trošičku novinka. A to nám umožní je zkrátit a nabít informacemi. Naší první hrou, kterou jsme si k tomu vybrali, dokonce dvojicí her, je Euro Truck Simulator 2 a American Truck Simulator, což jsou dvě hry od SCS Software, tuzemských vývářů, kteří se specializují na tyhle ty, řekněme, truckové simulátory. Co je novýho v Euro Trucku? Přibyla nám úplně nová lokace, respektive úplně nový region v jihovýchodní Evropě. Tohle DLC se jmenuje Road to the Black Sea, neboli cesta nebo silnice k Černému moři, což leco se vysvětluje. Podíváme se totiž do Rumunska, Bulharska a do evropské části Turecka, která končí Istanbulem. American Truck Simulator je na tom trošičku snáš, protože tam je nový jenom Utah a ten si projdeme taky, ale začněme tím Eurotruckem. Začínáme rovnou ve hře, bez okolků jdeme na to, nebo respektive můžeme si nejdřív ukázat, jak vlastně vypadá nová mapa. Můžeme vidět, že to, co vlastně končilo Maďarskem, tak se nově rozrostlo tady o Rumunsko, Bulharsko a končí tady Istanbulem v evropské části Turecka. V současnosti se nacházíme v Edirn a vyrážíme na strastiplnou cestu do Temešváru. Což je vlastně taková cesta, která ukáže všechny ty jako krajní rázy, kterýma to vlastně DLC oplývá. Každá ta země je samozřejmě vyvedená poměrně detailně, má svůj charakter, je svým způsobem specifická a poměrně věrně to odráží takový ten jako náš obrázek toho, jak vlastně ty země vypadají, protože jsou prostě jiný než taková ta klasická kontinentální Evropa, respektive taková ta jako naše středoevropská, západoevropská Evropa. My budeme přejíždět přes několik států. Tam je taky jedna z novinek, ano. O který se dostaneme. Jsem se teďka trochu zprofanat za volantem, protože jak můžete vidět, tak řídíme na volantu, takže konečně si můžeme připadat jako opravdu autentičtí trakeři. Jezdím s vlastně reálnou automatickou převodovkou, čili přepínám pouze mezi automatikou, respektive mezi vlastně jízdou dopředu, mezi neutrálem a zpátečkou. A to, o čem jsem mluvil před chvílí, tak to jsou hraniční přechody, což je jednou z jako velkých novinek. Jsou mimořádně detailně zpracovaný, jsou opravdu zajímavý a hlavně jako perfektně ilustrují to, jakým způsobem vlastně funguje byrokracie v těch zemích, respektive jak funguje byrokracie všude. Ale umí vám to vlastně ten přechod přes ten dálniční, vlastně přes ty hranice docela znepříjemnit. Na druhou stranu v případě té hry spíš jako ozvláštnit. Takže minimálně na prvních pár průjezdů je to nesmírně zajímavý zážitek. Čeká vás rentgenování, čeká vás prohlídka se psem. Čeká vás vlastně i takový to policejní lustrování, předávání dokumentů na několikrát, často jako pojíždíte sem a tam, děláte tu samou činnost několikrát za sebou, což je, nejsem teda expert, v životě jsem nepřekračoval hranice mezi Bulharskem a Rumunskem, nebo mezi Bulharskem a Tureckem. Ale kdybys to dělal, tak bys to psal přesně takhle. Určitě takhle. S tím teda, že by nebyly v realitě ty hraniční zaměstnanci, nebo prostě zaměstnanci vlády tak milí. Než se tam dostaneme, což bude za chvilinku, tak mě zajímá jiná věc, protože tyhle ty země, řekněme, chudšího charakteru si představuju, takže ty se jsou třeba rozbitější. Reflektuje i tohle ta hra, nebo to je čistě jenom o tom okolí, kudy vlastně ty pojedeš? Předpokládám, že ta změna tam bude mnohem patrnější, ale třeba i na samotné silnici během toho řízení se něco změnilo? Řekl bych, že by se v samotném řízení něco nějak výrazně měnilo. Ale samozřejmě to okolí je výrazně odlišný a protože ta hra ti vlastně klasicky dává možnost vybírat si mezi tím, jestli chceš jet nejkratší cestou, nebo nejrychlejší cestou, nebo jak se jako nejlepší je tak nazvaná, což je zřejmě nějaká jako nejekonomičtější cesta, tak se můžeš podívat jak jako na dálnice, můžeš prostě v klidu většinu té cesty, aspoň ve většině případů, strávit takhle jako na krásném vyhlazeném asfaltu, ale zároveň si můžeš vrhnout i do hor, protože samozřejmě Rumunsko je známý pro svoje Karpaty, pro svoje vlastně horské masivy, které celou tu zemi přepulujou a můžeš se vydat i do těch z těch míst, můžeš prožít vlastně obrovskými lesy, šplhat do hor
A můžeš mezi tím projíždět třeba ruinama, potkáš tam takový opuštěný malý vesničky. Obecně jako v tohle region je zajímavý tím, že je plný malých vesnic, kterýma postupně projíždíš. Takže dost často, pokud třeba řidiče jako já rádi prostě celou dobu jedete na plný plyn a pěkně chcete se dohnat do cíle, tak budete chvílema tiše trpět, protože dost často prostě přijíždíte z obce do obce a pořád jedete 50. Protože tady se prostě rychlost musí dodržovat musí. Ale na druhou stranu si můžete prohlížet tu jako krásnou venkovský prostředí, který ty země nabízejí. Každý je trochu jiný. Byl jsem třeba takový jako řekněme rozvalinách nějakého jako zámku nebo hradu, kterýma fakt projíždíte takovým jako obrovským hustým lesem a tyhle ty místa mají prostě svůj jako nespochybnitelný charakter. Samozřejmě s tím, co teď vidíme na obrazovce, je trochu problém, protože jedeme v noci, čili z toho až tak moc jako nemáme, z toho okolí, ale i tak je potrnej ten ráz, kdy vlastně okolí je takový řekněme suší, je takový žlutější. Silnice vypadají trochu jinak, vlastně textury asfaltu, textury všeho toho prostředí jsou vlastně odlišné, jsou předem daný k tomu místu. A to samé lze říct i o cedulích, které vlastně označují cestu a podobně. Všechno to je prostě šitý na míru, tady Turecku konkrétně. Myslím, že nebude trvat dlouho a vyjedeme do Bulharska, protože jsem tohle místo konkrétně vybral, protože je opravdu blízko hranicím. Což je takový jako zajímavý styčný bod. Jsou ty hranice vlastně tou nejdůležitější novinkou? Nebo to je prostě jenom další nějaký aspekt, který ti tu hru obohacuje? Je to další aspekt, který nějakým způsobem přibližuje tohle ježdění po Evropě realitě. A vlastně ozvláštňuje to jinak relativně monotónní a pro spoustu jako lidí, kteří vlastně neholdujou kamionům, podle mě opravdu jako reálně monotónní ježdění po dálnicích, po silnicích a obvykle tě vytrhne z takového toho jako takový ty rutiny, že prostě jenom jedeš, držíš se v pruhu, občas někam si jedeš a podobně. Koukám, že ty si jako tady přebíráš i maníry řízení tamního stylu, takže tady přes dva pruhy prostě ke sjezdu. Ano, já v tomhle ohledu žádný strach. Obecně nejsem jako nějaký extrémní pacifista, jako řidič, ani teda v realitě. Na druhou stranu v Eurotruck simulátoru už jako vůbec se nějak nedržím zkrátka. Ne teda, že bych nutně jako jezdil prostě 140 po dálnici křížem krážem, protože hra to svým fyzikálním modelem samozřejmě jako dost obtížňuje tohle snahu, ale že bych se jako snažil nějak dávat přednost nebo bych byl nějaký rytířem virtuálních silnic, to se rozhodně nic nedá, takže třeba tady tu stopku jako budu chile ignorovat. A nepodíváš se v podstatě ani doprava, ale to je trochu problém toho, že jsem vlastně nevychytal ještě to rozhlížení na volantu, takže musím používat tady ten jako směrový D-pad, který do určitý míry vlastně funguje. Mám samozřejmě takovýto pomocný natáčení kamery v momentě, kdy vlastně zatáčím, který ve většině případů funguje úplně bezvadně, ale v momentě, kdy potřebuješ do nějakého ostřejšího úhlu se rozlínout, tak potřebuješ mít jako, možná bys potřeboval ještě jednu ruku navíc. Takže možná vidíte, že levou ruku mám tak trochu zvláštně zlomenou na tom volantu. Tak tohle už je teda hraniční přechod. Přijíždíme na hraniční přechod, teď obvykle mi přesně řečeno, kterým vlastně okýnkem mám vjet, ale tak, teď to tak není. A zajedeme na nejbližší váhu, takže přichází vážení vozidla. A myslím, že si můžeme vybrat jakoukoliv, ale já se pokusím, nebo respektive volím cestu nejmenšího zatáčení a prostě si zastavím tady. Tak je zajímavý, že každá z těch váh a přechodů chce potom trochu něco jiného, někdy musíš zastavit, někdy se musíš rozjet, někdy musíš jako třeba teď to otentrovat. Tuším, nemusíš. Občas to musíš jako otentrovat s tím, že tím jakoby splníš nějaký ten svůj, nějakou tu svoji zákonnou povinnost. Může se tady stát, že něco špatně, třeba překročil si váhu prostě, nebo že něco? Pokud vím, tak ne. A vlastně se mi to nestalo. Ale na těch hraničních přechodech obvykle potkáváš jako ne umělou inteligenci, jsou to prostě modely, které jsou tam, nebo nějaké entity, co jsou tam jako uměle spawnutý, který jsou kontrolovaný psama, chodí kolem nich nějaký celník. A to by se to jako teď stát nemůže, že? Mně se to stát zřejmě nemůže. Okay. Respektive nemám představu, jak by se mi to jako stát mohlo a taky nevím, jak by vlastně ta hra řešila tu jako nastálou situaci, protože ty vlastně v ten moment, ty v té hře jako nemáš žádnou takovouhle zodpovědnost, jako jediná starost je o to, abys jako v pořádku jel do cíle. A teď jsem se teda jako špatně najel velmi. Ale taky jako specialita, protože ty budky jsou velmi úzký, takže musíš do nich pěkně manévrovat. No, tam už je jasný, že se nevejdeš tím návěsem, ale
zkus to klidně, prostě jim tady trochu jako sedřeš. No. Sedřeš tady budku. Tak to jsem poměrně... To si úplně nevychytal, ale možná, že částečně se dostáváme k tomu, co mám furt jako v hlavě, tu svoji otázku. Jestli tohle to můžeš projet ne takhle spořádaně, řekl bych, ale jestli prostě můžeš si hrát na piráta, silnic, který třeba něco skrývá, prostě projet ty tu kontrolu a prorazit tady... Prorazit ty samozřejmě nemůžeš, respektive samozřejmě prostě to nejde a musíš jako spořádaně splnit všechny požadavky, které... A zkoušel? Jakože opravdu regulárně bys to prostě vzal? No jasně, to prostě nabouráš do té závory, kterou jako neprojedeš a ta lokace je vlastně postavená takovým způsobem, že s ní nelze nějak jako utíct. Teď jsem teda projel rentgenovou kontrolou, ale na některých přechodech je opravdu rentgen takový, že jako vyjedeš do takové místnosti, kde se ti ukáže taková relativně kratunká animace, samozřejmě jako velmi symbolická, kde akorát vidíš ten svůj kamion, celý svý kráse v nějaké místnosti a kolem něj třeba projíždí ten rentgen ve formě takových jako tyčí, který tě postupně pěkně prošustrou, jestli nevezeš něco nekalýho. Co by bylo hezký, kdyby tě třeba mohl jako do práce balkánské nějaký nasadit do kamionu nebo do přívěsu něco, co jako není úplně košer převážet přes hranice, ale bohužel, nebo bohudík, je to pravda, že prostě je to jenom simulátor kamionu, není to GTAčko, se nic takového stát nemůže a ty můžeš v klidu opustit dálniční přechod a vyrazit směrem rumunsko-bulharský hranice. Do hry přibyla i Dunaj, respektive hraje teď konečně nějakou roli. Jestli dobře vím, tak ty přes ní můžeš křižovat přes trakt. Je to tak, můžeš využívat přívozu. Mimochodem jsem teďka chtěl upozornit, ty jsi zrovna mluvil na to, že podél silnice byly pohozeny nějaké odpadky, takže prostě iluze Rumunska je úplně dokonalá. To samý třeba tamhle ta nějaká památka, kterou vidíme na obzoru, kde vidíme nějaký kostýlek. A my se teda vrháme směr tady Konstanta a vyrážíme k přívozu, což bude vlastně jeden z těch zajímavějších zážitků. Samozřejmě na lodi už jsme mohli jezdit v Euro Truck Simulatoru. Jestli byla, to byla jako někde v tom rozšíření z Itálií? Poprvé nebo ještě předtím tam byly nějaký? Byla, že jo, logicky jako úplně vlastně v původní Euro Truck Simulator, kde si musel nějakým způsobem překonat kanál La Manche, nebo Channel. A pak hrál docela velkou roli v tom skandinávském DLC, kde si mohl vlastně přejíždět z jednoho místa na druhý. A samozřejmě v Itálii, třeba na Sardinii si můžeš podívat. A ty takovýhle jako mezi přechody, řekněme, kde ty jako vlastně nic neděláš, fungoval furt stejně, ale tam jako se v tom jejich fungování nic nezměnilo, nebo? Nezměnilo. Jak je to třeba drahý, nebo je to pro tebe jako výhodnější, řekněme, prostě vzít si tu kratší cestu s tím, že hol, teda využiješ tady služeb, nebo prostě to jako neřešíš a prostě ta cesta ti tam zavede a přijdeš k tomu a jedeš dál, nebo? Já teda osobně, jako jsem zvyklý na to, že v Euro Truck Simulatoru mám prostě peněz dost, takže jako tu ekonomickou stránku těm z těch problémů moc neřeším. Ale... Může to třeba zdržet, jako přijedeš tam, prostě je tam plno nebo něco takového. Ostatně to mě napadlo už u toho hraničního přechodu, že jestli tam se třeba můžeš nějakým způsobem zdržet, protože prostě bude plno nebo... Ještě se mi nepovedlo, že by tam byla vloženě zácpa. Zdrží tě to v tom samozřejmě, že nemůžeš prostě jít na plný knedlík a musíš nějakým způsobem zastavovat a řešit nějaký ty problémy. Ale tohle ten konkrétně jako ta cesta trajektem samozřejmě nějaký čas zabere a pokud seš poměrně jako agilní řidič, nebo prostě jezdíš jako prase v překladu, tak je pro tebe možná výhodnější jet klasicky po silnici. Podíváme si, jak ještě jsme daleko, jsme už jenom kousek, takže dobrý. Kolik takových možností tam vlastně je, nebo tohle je jedna z nich, ale jakoby těch... trajektu přívozu, nazvíme to jak chceme, to je asi úplně jedno, jako je jich tam prostě podél tý Dunaj jako fakt hodně, nebo to je zase něco? Je to spíš něco výjimečného, není to nějaká jako extrémně častý úkaz. Ale třeba tady opět si můžeme prohlídnout, jak vlastně vypadá to prostředí. Myslím, že ta silnice, po který jsme jeli, úplně jako nesplňuje takový ty německý standardy, takže prostě jasně si připadáš jako někde na jihu, někde, kde prostě na to nejsou peníze. A obecně mi přijde, že ta atmosféra vlastně tohle z toho regionu je strašně povedená. Takže v tomhle ohledu jako musím smeknout před autory.
obecně, pokud se bavíme o nějakých novinkách v každém tom DLCčku, tak je pravda, že SCS si na tohle dávají hodně záležet, že opravdu vzniká spousta nových textur a modelů pro nějakou typickou třeba vegetaci. Je to vidět, jak tady, ostatně mluvili jsme už o tom, že ten kraj je jako rozdílný a opravdu atypický, ale i v tom American Trucku je to samozřejmě rozdílný, protože tam ten stát, každý ten stát bych řekl, že je ještě možná diametrálně odlišnější, já to nechci úplně srovnávat, těším se, až se dostaneme třeba do Istanbulu, třeba jak to vypadá v jeho okolí, ale... Tak silnější pes, rozumíme si. Ano, ano, tam třeba jak konkrétně proti mě jako jelo spoustu aut, takže prostě v tenhle moment je jednodušší se vrhnout do protisměru a vydobít si to místo. Jak jste říkal, vyžerou první nebo něco takového? Konzumují první, ale pokud jste poctiví řidiči, tak samozřejmě nic vám nebrání v tom se řídit vlastně dopravními zákony. Obecně mi přijde, že to, že umělá inteligence dopravy je pořád lepší a lepší, i když má takový, no takhle, chybí mi u něj taková agresivita realistická, nebo nějaká jako splašenost. Na druhou stranu někdy je taková až moc submisivní. Třeba když se jako hodně rychle ženeš v pravém pruhu, tak ti jako lidi uhýbají do levýho pruhu i na dálnicích, což je trochu zvláštní. Na druhou stranu vidět to já ve zpětném zrcátku, jak se za mnou žene 50-tunový kamion s automa. A v něm sedím já. Tak bych asi taky uhnul. Tak. Můžeme se vydat tady do Smirdenu. Jestli se tak jako nazývá to město, samozřejmě nejsem si úplně jistý tou výslovností, ale právě si můžeme prohlídnout krásnou projížďku po Dunaji, která teda trochu kalí to počasí, který obecně já s ním mám asi trochu problémy, nebo mám možná nějak špatně nastavenou tu hru, protože mě teda jako v Euro Truck Simulatoru prší úplně pořád. Ale tady Chihiu, což je naše verná loďka, nás jistě bezpečně doveze na správné místo. Tohle tu cestu asi vůbec nemusíte absolvovat, je možnosti jako obyt, samozřejmě po silnicích, ale je to ta ona zkratka, o který jsme před chvílí mluvili. Zeptám se ještě na jednu věc, co třeba nějaký uzavítky silnic, jakože by tě vyloženě nějaká uzavítka třeba dohnala k tomu, že prostě pojedeš tady tou cestou, je to častější třeba v těch zemích? Nebo... Je to zajímavý, to je věc, se kterou jsem se vlastně původně skoro nesetkával, respektive v původním Euro Truck Simulatoru určitě nebyla, přibyla asi v nějakých jako dalších DLC. Ale jsou jako až nebývalé častý uzavírky, které ale nefungují takovou tou formou, jako by si představoval, že prostě jako je stavba, něco se někde bourá a podobně. Ale obvykle vlastně funguje tím způsobem, že se na silnici najednou objeví policejní auto, který tě jako odklání pryč, což teda obvykle znamená jako šílenou objížďku, takže já většinou tohle ten problém řešil, takže jsem prostě to auto jako objel po chodníku a jel jsem dál. Ale... A viděl jsi pak reálně, jako, že byl třeba někde nějaký ten problém? V tom je vtip, že obvykle to znamená, že někde na silnici leží auto převrácený, ale je kolem něj tolik místa, že by podle mě bylo mnohem jednodušší řešit to kyvadlovou dopravou. Bohužel jako ta hra zásadně tyhle ty překážky klade jako do cesty. Nikdy jsem se s ní nesetkal, že by byla jako třeba v protisměru, že by mě nezajímala, jenom bych jí míjel. A bohužel prostě obvykle je to řešený nějakou jako opravdu šílenou objížďkou, kde bys musel překonávat prostě jako nekonečný trasy. Takže pokud zase říkáš, že tím jako vlastně zavřu dopravu na celý tý silnici, tak jako v protisměru se s tím nesetkáš, jo. No, nebo ale třeba konkrétně na dálnici ti to občas jako svede se sezidu. Rozumím. Tak, ukážeme si krátkou tady cestu lesem. Samozřejmě, co je třeba pro mě hrozně důležitá věc, která teda pro asi ostatní je úplně jako marginální, tak je teplota, protože mám rád, když jako ukazují teploměry ve hrách reální teploty, které by zhruba v těch místech byly. Můžeme vidět, že i když teda prší, tak je venku 28 stupňů, takže si představuju, že tam musí být teďka jako v prádelně, musí tam být fakt strašně. A máš to takový ten pocit toho, že opravdu jako projíždíš tím teplým krajem. Právě vyjíždíme z Istanbulu, což je největší město Evropy, abych si to jako... Ano, dokázal své geografické znalosti. Ale hlavně, aby jsme tak komentovali slova vývojářů, kteří tímhletím vlastně ospravedlňují to, jak to město je obludně velký. Jak je velký? Jako, dokážeš to k něčemu přirovnat? Nebo to je opravdu město, který v té hře nemá vůbec absolutně žádnou konkurenci? A podle mě nemá konkurenci, protože si úplně teda jako nespomínám, jak velký je virtuální Londýn, ale tuším, že jako rozhodně nedosahuje rozměru Istanbulu, která je prostě obrovitánský jako na poměry Euro Truck Simulatoru, tady se tady dělá nějaký hrozný věc.
To je dokonce... No, mě někdo strefil. Ale to je tak dopravní... dopravní ukážeme si tady jako správnej turecký styl. Ano, i když teda podle ten kamion, co stojí uprostřed toho kruhového objezdu, to nedělá úplně správně. Ukážeme si takovou projížďku krátkou Istanbulem, protože je obrovský. V podstatě... Krátkou projížďku, to znamená, že tady strávíme 10 minut a ještě se nevymotáme vůbec z města? Nebo... Je to tak trochu možný, protože opravdu pokud jste zvyklí na takový jako vrhy, vlastně 10 nějakých baráčků někde, tak to rozhodně Istanbul není. Jak můžete vidět, tak teď najíždíme na jednu z těch jako tepen, které vedou skrz něj a vlastně dlouho relativně nás budou takhle provázet mrakodrapy. Budou nás provázet mosty, bude nás provázet ta jako infrastruktura, ta zástavba. A obecně musím říct, že to město je asi nejlíp zpracovaný nějaký jako urbanistický projekt, který kdy byl v Eurotruck simulátoru vytvořený. Kam se vlastně podíváš? Ty jsi tady o tom mluvil, že pojedeme hlavně po dálnicích, ale jsou tady normálně i odbočky, pochopitelně teda k nějakým jako výrobcům nebo lidem, společnostem, který ti nabízejí práci, ale kolik takových příležitostí tady vlastně je? Nebo jakože, když se podíváme teď na mapu, co tam uvidím? Uvidím tam spíš dálnice, nebo tam uvidím spíš... Podíváme se na mapu. Jsou to hlavně prostě dálnice, nebo takový ty jako hlavní tepny, které spojují mezi sebou ty jednotlivé odbočky, kterých je jako relativně pomálu. Není to opravdu... Není to město, že bys mohl jako kličkovat zástavbě, jasně, protože vlastně to prostě nedává smysl, přesně tak. Ale když už mluvíš o tom GTAčku, tak bych jako rozměrově se nebál možná ten Istanbul přirovnat k nějakému jako nějaký vesnici nebo nějaký městský části, třeba GTA San Andreas, protože je opravdu jako hezky propracovaný a je poměrně rozlehlý. Hmm. Když jsme mluvili o tom, že to je, nebo co vlastně ta hra nebo DLCčko obsahuje, mluvili jsme o tom, že se jedná o evropskou část Turecka, kam teda Istanbul patří tak jako na půl, to znamená, my se... Ty no, je to bráno do Evropy. Jasně, ale podíváš se jako na Bospor, respektive přijíždíš ho tady vůbec, nebo jsi jenom v té části, která je jako před průlivem? Podle mě jsi jenom v té části před průlivem, zkoušel jsem dojet jako co nejdál to jde a vlastně k vodě se nedostaneš, takže vlastně omezuje se opravdu i na to jako kontinentálně, nebo jako hlínově v uvozovkách evropskou část. Hmm. Chodem tě tady provázejí kamery, nemůžeš si tady moc vyskakovat, jezdit moc rychle, všude je tady vlastně kamerový systém s úsekovým měřením, který tě pěkně, tady si tě drží pěkně pod dohledem. Teď teda potřebuji tady jako přejet do dalšího pruhu, tamhle kolega mi nedal moc místa. Ani no navíc přijíždíš zase do toho druhého von, takže... Takže jsme to měli vyřešit mnohem elegantněji. Ale tak o tom jsme tady mluvili, že ano, prostě... Že prostě... Jako doufáme všichni, jak já, tak určitě naši váci, že ty prostě nebudeš řidič kamionů. Ale je to jedna z mých vysněných prací, kterou bych chtěl jako vyzkoušet, ale ne si ji živit přímo, jenom ji jako zkusit jen tak pro zábavu. Tak to máš klasický béčkový řidičák, takže jako mám béčkový řidičák, takže zatím jsme v klidu. Ano. Zatím nemůžu legálně sedět zatím s tím volantem a řídit takovýhle kolos. A je to možná dobře, ale co není může být. Když se rozkotá práce na hry, tak už nás sednu za volant a budu rozvážet po Turecku jogurty. Jo, to je docela hezký, že o tom takhle jako mluvíš, protože teď mě napadlo, jsou vůbec i ty zakázky třeba jako přizpůsobený tomu, odkud ty jedeš, protože my teď teda táhneme nějaký auta, ale jako... No, auto táhneme z autoservisu, nebo z autosalonu. To jo, ale že bys třeba jako vez prostě takový ty štosy na kebab prostě, nebo jako kebab přesně jsem, jako kebab jsem nevez, jogurty ale... nebo něco takovýho. Ale jogurty jsem vez, ty jsou jako charakteristický a samozřejmě některý zakázkem přijde trochu zvláštní. Občas vezeš prostě třeba rajčata jako z Istanbulu, vezeš třeba někam do Švédska, což prostě jako podle mě úplně nedává smysl, ale jako OK. Ale to proč by ne prostě? Samozřejmě jako část těch zakázek je poplatná tomu, odkud je vlastně bereš a vesměs jako ekonomika virtuální dává smysl. A cítíš se být trochu tou součástí. Protože tady si můžeš prohlížet, bych možná mohl přepnout do nějakého módu, ve kterém bychom si mohli trochu prohlídnout krajinu, i když se mi takhle bude strašně špatně řídit. No a to ještě nevíš, co mě teď napadlo, jako otočit ten pohled vlastně dozadu na ten Istanbul, aby jsme ho jako viděli, jestli vůbec... No, vůbec netuším, jak se a, víc, dá přepnout. Už není vidět, ale to nevadí. Tady můžeme takhle vidět vlastně tu moment, kam projíždíme a tady si můžeme chvilinku prohlídnout okolí. Pokud někdo nemá v Eurotrucku všechny ty DLCčka, měl by si vybírat, doporučil bys mu třeba konkrétně tohleto třeba tou svojí jinakostí, nebo si myslíš, že jsou lepší věci, po kterých sáhnout? A podle mě takový jako základní DLC, který je fakt super, tak je to skandinávský, který je podle mě jako asi nejzajímavější tu lokací a jejím zpracováním. Ale
jinak jako asi nedokážu úplně doporučit. Je to podle toho, co se vám líbí, jakou část Evropy máte tak nějak v srdci. Samozřejmě ve výhodných balíčcích se dají koupit i starší, takže vlastně cestu na východ, Francii, Itálie a podobné balíčky podle mě koupíte jako výrazně levnější než třeba tenhle ten nejnovější. Ale pokud chcete mít ultimátní zážitek, tak jako nevidím nějaký, řekněme, nefinanční, neekonomický důvod, proč si vlastně nekoupit všechny a nemít k dispozici vlastně v dnešní době už skoro celou Evropu. Tuším, že Španělsko ještě chybí, a to ještě není úplně zpracovaný. A pak v podstatě Jadran jsem tam neviděl, tam je Chorvatsko, Slovinsko, tam ty země dosud nejsou zpracovaný a už se těším na Slovinsko a na jeho extrémně drahý mýtný a podobně. To je pro dnešek vše, děkuji, že jste se koukali a u dalšího videa, kterým si projedeme pro změnu American Truck Simulator, se zase uvidíme. Tak čau. Děkuji za pozornost, doufám, že se vám v Rumunsku, Turecku a Bulharsku líbilo a uvidíme se zase příště. Čau.